Takže já vás zdravím u dalšího videa. Tady to video je trošku jiný, ale opět se týká Road to Global. Jde o to, že jsem si zahrál 3 hry s kamarádama a dopadlo to teda úplně katastrofálně. Tady máte vidět skóre, jak dopadla první hra, druhá hra a třetí hra. V těch prvních dvou to bylo docela OK, to skóre, v té jakoby třetí jsme lameli úplně všichni, to bylo strašný. Tady vám ještě chci ukázat takový, jako tři takový highlighty z toho, co se mi povedlo. Zabij ho! Ani tamo. Dobrá práce. Nevidím nic, asi flashe ne. Sorry jako. Čtyři killy. Ne, to byl komentář k tomu. No. Aha, no. Takže ještě ke všemu jsem dropnul, říkám super, tak jsem si šel zahrát jednu hru sám, kde jsem to zahrál docela slušně, uvidíte na konci skóre, ale opět to dopadlo prostě, že ta konec remíza, vtf. Tady máte zase vidět nějaký highlighty. A moje otázka na vás je, jak mám vymyslet to, že bych si mohl zahrát s váma, jestli teda to udělat přes Facebook, že by vždycky napsal nějaký announcement, že ale za půl hodiny se jde hrát, nastartujte CSka a prostě první 4 lidi, co se na mě napojí, budou hrát, potom je kicknu, potom třeba další nebo něco, nebo chladně jenom jednu hru, to je úplně jedno. A nebo bych to udělal přes Team Group, že bych vám hodil link, vy byste se napojili na mě a bylo by to hotový. Přes ten Steam Group by to bylo možná jednodušší v tom, že bych jenom prostě tam vždycky hodil to oznámení a lidi by se na mě napojili. Nevím, asi jak to přijde příjemnější vám, napište do komentářů, určitě si to všechno přečtu a vymyslím, co z toho by bylo asi nejlepší. Protože hrát solo už mě trošku irituje, vzhledem k tomu, že člověk může hrát jak chce a prostě chytne akorát nervy z toho, jak hrajou ty spoluhráči. Takže asi takhle k tomu. Takže napište do komentářů a příští hru už můžu hrát s váma. Tak jo, takže se mějte.